velmi záleží na mém životním stylu a především na chronotypu, jestli jsem spíš ten ranní typ, anebo večerní typ, anebo toho, jakým způsobem jsem donucen žít, protože pokud mám práci, kdy musím stávat v pět a od šesti někde zařezávat a chodím večer brzo spát, tak přesto, že jsem sova, tak mi možná spíš bude vyhovovat ten systém toho té snídaně, oběda a vynechání třeba té večeře. Přerušovaný půst se stává hitem posledních let. Jde pouze o módní záležitost, nebo má na naše zdraví opravdu pozitivní vliv? Na to jsme se zeptali předního českého výživového poradce Petra Havlíčka. Pane Havlíčku, pojem přerušovaný půst si myslím, že jsme slyšeli už asi všichni někde, ale myslím si, že ne úplně každý by dokázal s jistotou říct, co konkrétně to znamená. Tak můžete nám lajkům vy popsat, co konkrétně to znamená a jak vůbec takový půst probíhá. Píše bych to nazval, nebo respektive použil bych ten termín, který se používá v cizině, časově omezené jezení. Kdy se ve své podstatě nejedná o půst v pravém slova smyslu, ale jde o to, že to, co potřebují sníst v jakémkoliv stravovacím stylu, tak s ním v kratší době, v kratším časovém okně, než je to okno lačnění. To znamená, nejedná se o půst nebo přerušování půst v pravém slova smyslu, protože ten můj život není na tom, že stojím na půstu, který jednou za čas přeruším jídlem, ale že si zkracuji to vlastní období konzumace jídel. Takže můžu mít minimálně 12-12, to znamená 12 hodin mám na to, abych si snědl ta svá jídla, 12 hodin mám na lačení. Můžu mít 14-10, to znamená 14 hodin laším 10 hodiním, pak už jsou trošku extrémnější styly, který je 16-8 nebo 18-6. A nejextrémnější je zhruba 22 plus 2, neboli One Meal a Day, což je v podstatě jenom jedno jídlo ve většině případů ve večerních hodinách. Mm -hmm. A když si někdo řekne: Teď to chci vyzkoušet, tak od čeho byste doporučil začít? Nějak poradit se s odborníkem, nebo předpokládám, že to není o tom, že se doma někdo rozhodne. Teď to zkusím a, a zkusí to, ale je potřeba dodržovat nějaká pravidla. Pokud ten člověk je zdravý, nemá specifická onemocnění, může zkusit, já bych řekl ze začátku 12-12, protože většina z nás vlastně nemá svůj příjem vůbec ani pod kontrolou, nevíme, co jíme, ve většině případů jíme od rána až do večera, včetně pak nějakého nočního uzobávání, to znamená napřed tomu zkusit dát ta pravidla, od snídaně do večeře 12 hodin a dalších 12 hodin vydržím bez jídla. Takže tam bude asi to největší úskalí večer u televize, nezobát nebo nedávat si druhou večeři atd. Pokud se mi to povede, můžu zkusit týdla přiblížit více k sobě a zkusit systém 14:10, který z mého pohledu je Nejméně komplikovaný, pro většinu lidí udržitelný, i při různých specifických, nebo něk, i některé nespecifické, ale některých typech onemocnění to nemusím až tak řešit a tak dále. To zná těch 14.10, je takový ten nejvíce udržitelný systém, který už ale přináší i benefity. A vlastně výhoda jeho je v tom, že ho napasují i na klasické stravování, to znamená to stravování snídaně, oběd, večeře, to zná ten systém třídel denně jde o to, i správně časově nastavit, to jestli snídaní, oběd nebo oběd večeři velmi záleží na mém životním stylu a především na chronotypu, jestli jsem spíš ten ranní typ, anebo večerní typ, anebo toho, jakým způsobem jsem donucen žít, protože pokud mám práci, kdy musím stávat v pět a od šesti někde zařezávat a chodím večer brzo spát, tak přesto, že jsem sova, tak mi možná spíš bude vyhovovat ten systém toho, té snídaně, oběda a vynechání třeba té večeře. Ale je to náročné. Je to náročné. A když říkáte jídlo, je potřeba nějak upravovat jídelníček specificky, nebo je to na každém, jak se stravuje, tak se stravuje dál, pouze s tím vynecháním některých jídel? Vlastně výhodou časově omezeného jezení je to, že já si tam můžu vlastně napasovat jakýkoliv chci systém. Chci být vegetarián, vegan, chci dodržovat eh, makrobiotickou stravu. Nebo být masožravcem, je to víceméně jedno. To není vázáno na nějaký stravovací systém. Samozřejmě doporučení jsou, když už to stravování měním, takže by to mělo být dobré zdravé, dobré, zdravé jídlo, protože chci čerpat benefity přerušovaného půstu, no tak to zase nebudu zabíjet tím, že budu jíst to nejhorší, co se, co se jí zdá. Mm -hmm. Říkáte benefity, tak pojďme si říct, jaké benefity nám to vůbec přináší. Já bych řekl, že tím hlavním benefitem, je vlastně podpora autofagie, což je, když bych to řekl, velmi jednoduše vlastně proces, kdy se ten organismus ve své podstatě vyčistí. Já vlastně malým stresem, to znamená tím, že nejím nějakou dobu, tak spustím v organismu stresovou reakci, to znamená vyšší produkci detoxikačních enzymů, antioxidačních enzymů a tak dále, a zároveň spustím autofagii a odstraňování senescentních, to znamená přestárlých buněk, které už ztratily svoji funkci a spíše škodí a způsobí nám nebo můžou být jednou z příčin nebo přispěvatelů ke vzniku nějakých takových těch chronických zánětlivých onemocnění. A protože jejich role skončila oni už tam v podstatě jenom jaksi vegetují a produkují takový jako prozánětlivý sekretom. Takže tyhle ty buňky se začnou ve zvýšené míře odbourávat. Samozřejmě se tam popisují ještě v podstatě další věci, které souvisí s naším zdravím, což je třeba normalizace hladin lipidů v krvi, pochopitelně za podmínky, že udržím zdravé stravování, to znamená Popisuje se tam trošku snížení hladiny cholesterolu, triglyceridů, mírná změna v poměru hodný, špatný cholesterol, zlepšuje se citlivost buněk vůči inzulínu, to znamená, je tam i to prevence diabetu druhého typu, lepší hospodaření se sacharidy nebo s glukózou. No a to samozřejmě se následně potom odráží i třeba v lepší metabolické flexibilitě, to znamená v lepším využívání tuku jako paliva. Takže těch výhod je tam samozřejmě celá Řada. A doporučil byste přerušovaný půst někomu, kdo se snaží o nějakou redukční dietu? Má to i takovýhle efekt, že jsou tam nějaká schozená kila třeba? Tak třeba ty první, první studie, které byly právě s Ramadánem, kdy se vlastně pozorovali muži ženy v rámci, kteří dodržují Ramadán, tak tam bylo uváděno, že přestože se neřešila skladba jídla a, a, a to, co vlastně, co ty lidé dělali a jak dlouho jedli, ale prostě tam bylo jenom to jedno jídlo po západu slunce, tak se tam projevily určité zdravotní benefity, o kterých jsem hovořil. A říkali, že tam jako bonus bylo i snížení váhy. Nicméně bylo to dočasné. To znamená, ano, já mohu pro, i pro ten režim, který mám třeba v rámci nějakého snížení energie lehkého, Snížení energetického příjmu, a lehkého zvýšení energetické spotřeby, abych si nenarušil metabolický obrat, tak můžu výhod přerušovaného půstu využít. Říkala jsem, že vlastně ta zlepšená citlivost buněk na inzulín, lepší hospodaření následně z cukry, lepší využití tuku jako paliva, tam pochopitelně je. Takže může to být jedna z těch strategií, kterou používám při redukci váhy. Mm -hmm. Super, tak já vám moc krát děkuji za rozhovor. Já se stalo, děkuji.